I naopak, já si pamatuju, že když začínali Vyvolený, což je tak 12 let dozadu, vlastně pro mě jako první nějaký televizní pořad, tak si pamatuju, že občas jsem tak jako jednou za měsíc šel třeba se třema kamarádama někam na diskotéku, většinou se tam hrál a pak jsme tam zůstávali a jako fakt mě těšilo, nebo jsem byl překvapený z toho, když ty dělali, ha, neznám. A stalo se mi přesně to, jsme stáli v Karlových Varech na diskotéce a přišel muž, byl mu tak 45 let a říká, a já, no. Se dívá, je to tady. Musíš to zprávat slušně. Já tě znám. A já. Ano. Tak. Já tě viděl v televizi. A já. Je to tak. Ty jsi Ivan Lendl.